Pravým priekopníkom v oblasti slepých uličiek bol náš Jára Cimrman. Málo kdo ví, že mezi průkopníky světové kinematografie patří čelné místo Járovi Cimrmanovi. Když spatřil ve Vídni první němé filmy, byl unesen. Ihned navázal přátelství s Mojmírem Frídou, půdoznalcem, který z nejrůznějších součástí nalezených na půdách sestrojil promítací přístroj. Spolu pak založili ve vídeňském Prátru promítací společnost Vrchlický, neboť Frída byl mimo jiné i básníkovým bratrancem. Cituji. Současný stav kinematografie je neuspokojivý, konstatoval záhy Cimrman kinolog. A především ho esteticky uráželo střídání němých scén s dialogy v titulcích. To, co promítáme, je bastard, řekl jednoho dne zřejmě v návalu podrážděnosti Frídovi. Vyber si buď obrázky, nebo titulky. Frída byl pro obrázky, zatímco Cimrman zvolil titulky. Oba přátelé se rozešli ve zlém a společnou filmotéku si rozdělili tak, že Cimrman vystříhal z filmů všechna okénka s titulky a Frídovi přenechal zbytek. My ctíme humor proto, že humor je vždycky a za všech okolností pravdivý. My jsme o tom mnohokrát mluvili a myslíme si oba shodně, že ve skutečném humoru nelze nikdy lhát. Ono je to tak, že vážnou věc, třeba nějakou tragedii, můžete divákovi ukázat na plátně a on ji prostě musí přijmout tak, jak je. Ale uděláte-li vtip, tak mu vlastně nedáváte jednoznačnou informaci. Vy mu dáte jenom podnět a jistou práci musí ten divák udělat sám. On musí najít jisté spojení mezi dvěma věcmi. A když to spojení hledá, tak se opírá o svou zkušenost, o to, co zná. Jestliže vy mu lžete a připravíte mu falešné nějaké dva body, které má spojit, tak on tu cestu nenajde. Po filme Jáchyme, hoď ho do stroje, sa s nimi stretneme aj na samotě u lesa. Já jsem natáčením toho filmu, jmenuje se Na samotě u lesa, strávil na Sedlčansku celé letošní léto a musím říct, že to bylo ve společnosti velice příjemné, kromě obou děvčat, myslím tím Naďu Urbánkovou a Danu Kolářovou. Na mě zapůsobil především Josef Kemr. My jsme ten scénář psali podle skutečné události a my jsme se až lekli, když jsme přišli na natáčení a viděli jsme, že v trávě v zástěře leží právě ten děda, u kterého jsme chtěli kupovat chalupu a on to byl Josef Kemr. Vy prý máte syna a vnoučata na Slovensku. V Prešově. A nestejská se jim po vás? Ne. Jestli se jim po vás nestejská, dědo? Povídají, jestli se jim po vás nestejská. Já slyším. Ale nevím. Myslím, že nejsilnějším zážitkem je pro mě osobnost Jirky Mencla, který je šťastný, když dostane film, ale v okamžiku, kdy začne točit, tak jaksi onemocní a promění se v utrápeného člověka, který po každém záběru především nikoho nepochválí. Vždycky nám řekne, já bych šel od toho. A to je pro nás pochvala, pro nás, kteří jsme v tom hráli. Po promítání denních prací je nešťastný, že teprve teď ví, jak by ten záběr měl natočit. Prostě divím se mu, že se toho filmování tak zvědět ty drží, když je mu přitom... Když tak trpí. Když takhle trpí. Všem my jako autoři nám se zdá, že to dělá dobře. No a konec konců, ať si to odtrpí, my jsme se to... Odtrpěli, když jsme to psali, tak teď je snad řada na režisérovi.